Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Tomáš Šapovalov, můj kamarád, cestovatel a autor projektu Jedlíci na cestách. Nazdar, Tome, čau. Ahoj, Vláďo. Zdravím taky všechny diváky. Ty jsi milovník Karibiku, ty jsi tam byl několikrát a San Martin, to je ten ostrov, o kterém se dneska budeme bavit. Tam se lidi držejí toho plotu a čekají, až je odfoukne letadlo. Kolik minut ses udržel? Já jsem to neskoušel přímo na tom plotě, nebo možná o jednou, ono to je strašně už jako relativně dávno, co jsme tam žili, strávili jsme tam vlastně skoro 2 roky. A u toho plotu jsem byl mockrát, ale spíš jsem si užíval to, že jsem ty lidi, kteří se tam drželi, tak jsem je natáčel. Máš nějaký solidní držkopád natočený? Já ne, spíš takový úprky, ale YouTube je toho plný těch příhod, který nikdy nekončí úplně veselé. Jako viděl jsem ty brutální kompilace a vážím diváci, doporučuju taky San Martin Airport a je to šílený. Můžeš to ještě trošku víc rozvíst, vlastně o co tam jde, jak to chodí, jak to vypadá, protože je to bizár. Tak nakousli jsme ten San Martin možná z toho tématu, který je nejbližší mnoha lidem, protože dost často se o tomhle letišti píše. Je to jedno z nejzajímavějších letišť na světě, protože letadla tam přistávají přímo nad pláží a hned za pláží začíná přistávací dráha, takže ty letadla na tu pláži prolítají opravdu jenom několik desítek metrů vysoko. Dřív to bylo až několik metrů, ale dneska mají ty letadla přikázáno přistávat trošičku víc, ale každopádně je to obrovský zážitek. Ono, když stojíte na té pláži pod tím letadlem, tak i když je to letadlo třeba 20 metrů vysoko, tak máte pocit, že je 3 metry nad váma. Neumřel tam někdo náhodou? To si myslím, že ne, to, nebo o tom nevím. Vím, že tam došlo k vážným zraněním, protože ta přistávací dráha začíná vlastně za silnicí, kde jsou ty dva pruhy oddělený betonovým obrubníkem a občas prostě někdo, když se neudrží a odfoukne ho to, tak padne na ten betonový obrubník, což není úplně jako příjemný. Já jsem právě četl články, že je to vlastně už zakázaný, jo? Že řekli prostě ne, už se držet nebude. Máš nějaké aktuality, jak to vypadá vlastně? Tak to se přiznám, že nevím, byli jsme tam naposledy vlastně předloni a v tu dobu to ještě pořád fungovalo. Jediný, co se změnilo, že tam vlastně přidali jeden plot, takže ty lidi stojí o pár metrů dál. No, tak doufám, že tady ta zábava bude pokračovat, protože je to jako hodně netradiční a sám bych se chtěl zkusit udržet. Se svými aktuálními 120 kg bych možná měl aspoň trošku šanci, ale já za tebou vidím hromadu rumů. Jo? A San Martin je o těch rumech. Tohle jsou dvě témata, kterými já chci dneska začít. Takže jak to je s těma rumama? Kolikrát ses tam opil? No tak to... To se jako blbě asi říká, že jo? Protože jak to spočítáš, když si to nepamatuješ? A samozřejmě jako svádí to nejenom rumy, spousta dalšího alkoholu, člověk je v Karibiku, působí tam taková ta pohoda, teplo, koktejly. A co se týče samotného rumu, tak v době, kdy my jsme tam vlastně přiletěli poprvé, což byl rok 2012, tak to nebyla zase taková paráda. Ona, jestli se nebyl to, tak se na ostrově vyráběl vlastně jenom jeden rum. Dneska jsou tam tuším 3 značky. Naposledy, když jsem tam byl vlastně předloni, tak jsem si přivez několik lahví, protože u nás se koupit nedají. Dneska jsem si samozřejmě tady k tomu rozhovoru jako načal jednu lahvinku z těch, který se tady u nás nepořídí, jsou to autentický přímo z ostrova. Pije se dost, pije se všude, není to drahý, na rozdíl třeba od ubytování, který je na Martinu jako extrémně drahý, konec konců je to dovolenková destinace, hlavně pro Američany, ale my, když jsme tam vlastně přiletěli a neměli jsme žádnou práci, tak co jsme si mohli dovolit, byl rum, protože litr rumu stál $3.50. $3.50? Jo, a paradoxně to byl rum, který byl dovážený ještě přes půl světa, jo, takže... Odkud? Ten byl z Reunionu, ten nejlevnější. No tak to je přes celou Afriku až jako... někde nad Madagaskarem. No. A prostě litr za 3,50 a k
tomu jsme si koupili malý koli, ty jsme si ale museli šetřit, ty byly drahé. Kola byla dražší než rumy, jo. V podstatě, jo. Ale pro jo. Naše posluchače a diváky, kteří jsou abstinenti, když bys měl tak klasifikovat, co je to rum, z čeho se vyrábí, jak je to vlastně s rumem? Tak nechci se pasovat do role nějaký odborník, ale nějaký základ snad zvládnu. Rum je ten základ destilát. Vidím za tebou, tak, jako jo. To je jenom takový základ, no. Ten rum je vlastně destilát z cukrový třtiny. Jedno z těch kritérií je, že musí obsahovat minimálně 37,5% alkoholu. To je ten důvod vlastně, proč se u nás musel přejmenovat tuzemák, no, tuzemský rum, protože není samozřejmě z cukrový třtiny, takže se nemůže jmenovat rum. Ty rumy se dneska dělí na dvě, bych řekl, takové základní skupiny podle toho, jak se vyrábí. To se vyrábí z melasy, což je většina těch rumů, který jsme pili dlouhou dobu až jakoby do posledních let. A nebo se vyrábí přímo ze šťávy z cukrový třtiny. Ty jsou takový vlastně ostřejší, to jsou agricole rumy. A ty jsou hodně typický právě pro Karibik, zejména pro francouzské ostrovy karibský. Je to náročnější pití trošku, bych řekl, protože ty rumy jsou opravdu takový ostřejší, nejsou tak sladký a člověk se k tomu musí asi trošku propít. Kolik let se k tomu propíš? No, tak nevím, v 18 asi, že jsem začal tím tuzemákem a ty... No, dobře, no, tak 17,5. Takže 20 let se k tomu propijem. No je mi vlastně 38 čerstvě, takže to je 20 let, co se k tomu propijem. Tak to bych řekl, že je kvalitní základ, jo. Když by si měl vyjmenovat nějaký ty nejslavnější značky rumu na San Martinu, který by to byly? No tak na San Martinu jsou vlastně tři značky, nejsou jako nejslavnější, jo. To je malý ostrov, že jsou tam vlastně tři palírny. Jo, jeden ten rum je vlastně Guava Berry, pak je tady ten Rum Island, co jsem ukazoval. A na ten třetí si asi, nevím, co si vzpomenu, ale tady vám ukážu Old Man Guava Berry, což je takový vlastně nejtypičtější nebo nejznámější, nejstarší San Martinský rum. A pak ještě tady myslím, jo, pak je to ještě Solalinga, to je ten vlastně třetí destilérka. Já mám, je to docela náhoda, že to tady takhle mám připravený, že jsi mě nezaskočil úplně tou otázku, tak jsem si mohl podívat tady do taháku. No, ty když hodnotíš jako náročnější rum, jo, tak co je ta náročnost pro tebe? V podstatě, když to hodně zobecním, tak ty náročnější rumy nejsou prostě tak sladký. Když si vezmeš slabší a sladší rum, tak ho vypije daleko víc lidí, než potom ty silnější a suší rumy. Je to asi jako se vším, i třeba s vínem taky jsme asi většinou začínali na těch sladších a postupně jsme se propíjeli k těm suším, takže u toho rumu je to dost podobný. No a ty jsi člověk, který ten rum jako často mixuje nebo pije na ostro? Takhle, když popijím doma ze svý sbírky, tak je to vždycky čistý, protože mě baví ty rumy mezi sebou trošku porovnávat a někdy mám prostě chuť na ten sladší, někdy na ten suší. Ale samozřejmě jako dobrým nopítem nikdy nepohrdne. No a když jsem poslouchal vlastně povídání s tebou o San Martinu, pak jsem si dal takovou jako přípravu i tím, že vím o tobě, že kolikrát chodíš do různých rozhovorů a o tom ostrově hrozně hezky vyprávíš, tak si říkal, že na vlastně většině místech San Martinu, kde se podává různé pití, se ty rumy mixují s džusem. Co to vlastně je? Jo, ty narážíš teď na nejrozšířenější koktejl vlastně v Karibiku nebo v některých částech Karibiku, kterým je Rum Punch. Rum Punch je vlastně dneska nápoj, který vzniká smícháním rumu a džusu, přidává se třeba ještě limetková šťáva a je to něco vlastně, na co není recept. Každý místo, na který přijdeš, tak má ten svůj zaručený nejlepší recept, ale základem vždycky bývá ananasový džus a potom různý další džusy, přidává se grenadína pro trochu sladkosti a zase, aby se to vyvážilo, tak se právě dává ta limetková šťáva
A v některých ostrovech ten rum punch si nedovedou představit bez muškátového oříšku, který se nastrouhá vlastně nahoru na ten koktejl. A pro zajímavost, teď naposledy, když jsme vlastně byli na Martiniku a pluli jsme na Vincent, tak na Vincentu, na svatém Vincentu, hospoda u Jarouška, to je takový tam starý Černov, který má už 20 let přezdívku Jaroušek, má strašně rád Čechy, a tak tam ten rum punch připravuje z rumu. Říkám, z jakého to děláš rumu? A on říká, very strong rum. Říkám, jasně, jako je to samozřejmě je to silný, ale jako jak se jmenuje? On mi ukázal tu lahev, ten rum se jmenuje very strong rum a má 84,5%. Ohuhaj, ale to je palba, ne? To je jako prostě někdy něco silnějšího? Ne, tak samozřejmě taky to nepiješ samotný, že jo, ten rum. Piješ to v tom rum punchi, ale ten rum punch je zrádný, i když je udělaný z normálního rumu. A ty večery u Jarouška jsou vyhlášeny tím, že si je potom moc lidí jako nepamatuje. Ne, já jsem se možná ze začátku začal až moc vozit po tom rumu, ale to proto, že vím, že na San Martinu, který je rozdělený na nizozemskou nebo holandskou a francouzskou část, se na jedné části může pít a na druhý ne. Jak to vlastně je? No ne, pít se může samozřejmě na obou částech, ale jsou tam velký rozdíly v tom, že třeba na té holandské nebo nizozemské se v podstatě může pít za volant. Možná to si měl možná na mysli. Jo, protože, tak díky, že jsi to upřesnil. No. Protože pít samozřejmě můžeš i na té francouzské, ale pak nesmíš řídit. Ale na té nizozemské, pokud se něco nestane, tak tam vlastně neexistuje, že by tě zastavili policajti a dali ti dejtnout. Čím už nechci navádět nikoho k tomu, aby to zkoušel, ale je úplně jako normální si prostě dát pivko a nebo dokonce jako řídit s pivkem v ruce, v žabkách nebo na boso. Prostě takový ten volnější styl života. Na druhou stranu je potřeba říct, že San Martin je malý ostrov, je obehnaný jednou silnicí, která vede dokola a která je jako permanentně ucpaná. Takže situace, kdyby si jel rychlejš než 30 km v hodině, zas tak často nenastávají. Takže to není tak, že by se tam lidi proháněli prostě 150 s pivem za volantem. Jo? Takže zase bych to nechtěl jako zkreslit, aby si někdo představoval takovýhle obrázky. No a on je to dost party ještě ostrov, jako ne? Dodám, obě dvě části. No, povídej. No, je to samozřejmě party ostrov, ale další věc, která s tím souvisí, ta nizozemská část má jako všechny ty neřesti. Jo, tam se smí, nebo prostě je tam velká tolerance k tomu alkoholu, jsou tam všechny kasína, kdežto na francouzské straně není ani jedno, a jsou tam všechny bordely a noční kluby. To je všechno na té holandské části. Na té francouzské to není. To je taková jako uklizenější, naživlenější. Jsou tam drahý francouzské restaurace, ale za tou jako noční zábavou tohohle stylu, tak musíš vyrazit na tu holandskou stranu. Tak předpokládám, že jsi žil na té holandské straně. Ano, samozřejmě, nicméně důvod to mělo jiný, protože na té francouzské straně my jako Češi můžeme pracovat legálně, ale potřebuješ k tomu francouzštinu. My jsme francouzsky neuměli, neumíme dodnes, takže jsme zůstali na té holandské, kde sice jako oficiálně legálně pracovat nemůžeš, pokud nemáš povolení, který je dost obtížný získat, ale na černo tam tu práci vždycky seženeš. No a v kolika bordelech jsi pracoval? Ne, já se omlouvám, Tomáši, vážení diváci, my jsme s Tomášem dlouholetí kamarádi a já na něj prásknu rovnou, že je DJ, jo, takže... Ale takhle, nepracoval jsem ani v jednou, ale byl to asi jako jeden z prvních večerů, on je vlastně, nebyl asi první, ale možná jako druhý, třetí večer, co jsme tam byli, tak si nás oblíbil jeden místní kluk, prostě někde jsme se potkali a on řekl, že nás jako jenom večer tam ukáže. A jako večer opravdu asi v 11 přijel, nás vyzvednul autem. A to, co nám jako chtěl ukázat, hlavně se ukázalo jako ty roční kluby, takže on nás vzal jako po diskotékách a vzal nás do těch bordelů, jo, taky vlastně do, ne do všech, myslím vlastně, že to byly dva asi, do jednoho nás pak nakonec jako nepustili, protože chtěli vstupný, to on nechtěl platit, ale vzal nás do něčeho, co se jmenovalo Red Diamond, červený diamant. A když jsme tam jako přišli, tak jsem měl pocit, že jsme někde jako zpátky v 90. Že to tam je vlastně od těch 90. let, že jak ty koberce, tak ty holky jsou tam prostě od 92.
a nic jako extra jako zrušujícího. Oni jsou tam ty, jako to téma tě zaujalo, takže já se k tomu ještě maličko povědu. Ale ty bordely jsou tam rozdělený jako do několika kategorií. A jsou tam takový ty jako pro námořníky. A to jsou, tam jsou holky většinou jako místní nebo z okolních ostrovů. Až po klub, který se jmenuje Platinum. A ten je jako pro ty bohatý a tam jsou potom hlavně jako Rusky a holky tady vlastně jako z východu tady od nás. Který jsou pro nás třeba jako hezčí a pro ty bohatší jsou samozřejmě tam atraktivnější a dražší. Tak to téma je zajímavý, ne jenom kvůli tomu, že by si tam člověk chtěl jít jakoby užít nebo zasouložit, ale protože každý ten klub, každý ten bordel má nějakou svoji atmosféru. A jak říkáš, když se dostaneš do míst, které jsou vlastně v Karibiku a působí 90-kovým dojmem, tak to může být jako neuvěřitelný bizár. Jo? Co na to říkala tvoje partnerka? Já, že to je bizár. Jo, to samozřejmě. My jsme samozřejmě tam jako po těch klubech moc netrajdali. V jednom z těch největších bordelů jsme byli asi dvakrát. Byli jsme tam právě i s holkama. Ten největší jako bizár, co tam přišel, tak bože, si nás tam vlastně natolik nevšímali, že k těm tyčím nosili naše holky, aby byla aspoň nějaká zábava. Ale neslíkali se teda, to bylo jenom jako tak zatancovali. No a pak já jsem myslím měl narozeně ta kamarádka, že mě jako potěší, tak mi tam zaplatila ten lap dance, tý ale jako úplně nejtlustší černošky, jaká tam byla. Ona měla fakt asi jako 200 kilo a to bylo jako zážitek. Danajský dar. Tak, ale jak říkám zážitek, nemusí být vždycky pozitivní, hlavně když je intenzivní. No, tohle musel být asi hodně těžký zážitek, ale pojďme k tvému DJování, protože ono to zní jako sen, ne? Odjet do Karibiku a vlastně najet na práci DJ na party ostrově. Jo, tak to samozřejmě bylo super. Já jsem tuhle práci dělal nějakou dobu, začínal jsem v 15 letech na klasický, jako řeknu jako vesnická diskotéka, přestože to bylo ve městě, ale takový to, kdy se hraje prostě od kabátu až po techno všechno za ten večer, protože ty lidi prostě jsou tam různý. Pak jsem nějakou dobu hrál tady v Praze, v několika klubech malej. No a pak jsem toho nechal a když jsme dojeli na ten ostrov, tak jsem zjistil, že vlastně by se tam dala sehnat nějaká brigáda taková. Což se nakonec povedlo. Ten první rok jsem strávil vlastně v klubu, který se jmenoval La Bamba a v druhém klubu, který byl, se jmenoval Privé. Ty se lišilo, se La Bamba byla na pláži, takový plážový bar, kde každý den byla nějaká hudba. V úterý se tam tancovala salsa, vždycky byly nejdřív flexe a potom hrála kapela, lidi tančili. Já jsem tam hrál ve čtvrtek, myslím, a další den v týdnu, tuším, že to bylo právě to úterý nebo středa, jsem hrál se v tom Privé, což byl takový klasický jako klubík, vlastně diskotéka, bar. Takže to bylo jako fajn. No a druhý rok se to posunulo úplně nejlíp, jak mohlo, protože tý normální práce, kterou jsem dělal, což byla práce kuchaře, tak kde jsem byl vlastně v tom 6 dní v týdnu, tak tu neděli jsem trávil v plážovém baru, který se jmenuje Charakter, a tam jsme zavedli vlastně tradici nedělní reprodukovaný hudby, nedělní DJ, která se tam vlastně drží do dnes. Už teda bez země a i bez toho majitele, který to měl tenkrát, ale ta neděle tam trčí pořád, takže nedělní odpoledne až do večera na pláži s výhledem na moře, pláž, moře, a vedle DJského pultu jsem měl vždycky mojito. To zní fakt hrozně hezky. Já osobně jsem měl možnost navštívit Karibik jenom párkrát a na ostrově Svatý Martin jsem nebyl, ale pro naše posluchače, kteří by se chtěli jako vydat do Karibiku, proč jsi vybral zrovna tenhle ostrov? To bylo tak, že my jsme tam jeli vlastně po vysoké škole, kdy jsme chtěli někam jako za angličtinou, na zkušenou, tak jsme jako přemítali a shodou okolností jako nedlouho před tímhletím naším rozhodnutím se mý rodiče vrátili z plavby po Karibiku a strašně se jim to líbilo. Takže my jsme říkali, hele, jako to bychom taky rádi někdy a buď můžeme celý život prostě pracovat, šetřit a v důchodu tam jet, anebo tam můžeme jít, když nemáme žádný závazky, že jo, dá se tam něco třeba vydělat, takže to člověk nic nestojí. Máme kamarády, který tam žili vlastně dneska už to bude skoro 20 let, taky v té době tam měli za sebou prostě 10 let.
tak jsme se ptali, kam máme vyrazit. On nám právě San Martin doporučil jako ostrov, kde seženeme práci. Tam je spousta dalších ostrovů, ale ne všude se dá sehnat práce. A San Martin je, já jsem tu svoji přednášku jednu dobu nazýval Las Vegas z Karibiku. Je to vlastně obří dovolenkový ostrov, kam jezdí hlavně Američani. A proto je tam spousta resortů, je tam spousta služeb a je tam a je vlastně nastavená. Ta úroveň služeb je nastavená na Američany, což je obrovský rozdíl proti třeba ostrovům, které jsou nastavený na Francouze. Protože ty národy jako úplně jinak vnímají tu kvalitu služeb pro Američany. Ta úroveň hospitality je úplně naprosto zásadní a oni požadují prostě tu nejvyšší kvalitu služeb. A takhle ten ostrov jako opravdu funguje, že tam na cokoliv si skoro vzpomeneš, to se tam dá pořídit, zařídit a všude se o tebe jako starají dobře, takže té práce je tam dost. Navíc, jak jsem říkal, na té holandské straně sice nesmíš pracovat bez povolení, nicméně místní se úplně nepředřou, takže pokud že někdo chce, aby mu to na té holandské straně fungovalo, tak prostě zaměstnává cizince. A většina těch majitelů, těch podniků na té holandské straně jsou bez tak cizinci, kteří tam jako dlouhodobě žijou, ale místním tam těch podniků zase tolik překvapivě jako nepatřím. Když ještě porovnáš to, co chtějí Američani a to, co chtějí Francouzi, tak třeba jako podnik, kde je party, kde si hrál, nebo nějaká restaurace, v čem se to liší, ta nabídka pro tyhle dva národy? Já bych spíš říct, že obecně je to jako ta úroveň těch služeb. Jako Francouz je ochotný se smířit s tím, že čeká dlouho na obsloužení, že ta obsluha prostě není 100%. Když to Američani jsou zvyklí, že za svoje peníze dostanou ten servis prostě rychle a kvalitně. Na druhou stranu oni jsou to zvyklí oceňovat potom samozřejmě finančně, ať tím, že nemají problém jako zaplatit skoro cokoliv a je pro ně naprosto automaticky dávat velký dýška. Francouzi zase dýška nedávají žádný a možná od toho se i potom odvíjí to, že ten servis se nemusí tolik snažit. No a bylo to tak, že si prostě přiletěl a řekl jsi, OK, tak kde budeme bydlet, kde budeme pracovat, jsme tady. Bydlení jsme na první měsíc měli zamluvený dopředu, v takovém tom jako karibském stylu, že týden předtím, když jsme tam měli doletět, tak mi paní volala, že manžel se splet a že to nebude $400, že to bude $600. A v tu chvíli jako neuděláš nic, už jo, protože týden dopředu něco schánět by bylo strašně náročný, navíc nic slednějšího bychom stejně nesehnali, protože my jsme sehnali pokoj v takzvaném crewhouse. Crewhouse je něco jako hostel, ale pro lidi, kteří chtějí pracovat na lidích. Tam je na San Martinu spousta marín, k lidem se asi určitě dostaneme taky, předpokládám, ale vlastně většina super jachet a soukromých jachet se během té zimní sezóny otočí na San Martinu. Před sezónou všechny ty jachty nabírají posádky, takže spousta mladých lidí z celého světa přiletí na Martin a hledají práci právě na lodi. Ubytují se v tom brewhouse, což je prostě hostel, kde jsou obyčejný dřevěný postele, třeba sedm v pokoji a nic tam jako není, není tam vlastně ani teplá voda. A přesto to už v té době stálo $20 za noc, za lůžko v té sezóně. Jo, to je jako pro mě je to strašně moc peněz, jo? 500 korun za noc v pokoji pro 7 lidí, kde vlastně není vůbec nic. To je dost brutální. Proto těch našich $600 na měsíc ve dvou za pokoj, který jsme měli jenom pro sebe, bylo jako v pohodě. To bylo jenom čistě tím, že to bylo před sezónou, že tam vlastně nikdo jiný kromě nás nebyl, takže jsme to takhle mohli mít. Po tom měsíci jsme se museli přestěhovat. Ale zatímco to krátkodobý ubytování je fakt drahý, jo. To jak hotely, Airbnb, tak málo co se pořídí jako pod $150 za noc, jo. Nebo pod $100 snad vůbec, jo. A kromě nějakých last minute, tak to dlouhodobý bydlení my jsme pořídili za $1200 na měsíc, velký byt, kde byly dvě ložnice a dvě koupelny, takže jsme to pořídili s druhým párem na půl, takže ve výsledku jsme platili zase $600 měsíčně ve dvou a měli jsme vlastní ložnici, vlastní koupelnu a obrovský obývák z kuchyní, takže to se dá ještě pořídit tam.
No a varianta, že by si pronajel loď a přespávali jste na lodi v nějakém houseboatu? No, houseboaty tam nejsou, tam jsou plaketnice, ale pronajmout celotetní jako nikdo nepronajme. Protože ty lodě, které jsou ty plaketnice malý, tak by to jsou soukromí a ty lidi na nich bydlí. A nebo jsou soukromí a ty lidi je používají pro výlety, kdy prostě zase berou ty turisty na denní výlety na okolní ostrovy nebo na pláže po ostrově a vydělávají si tím. Takže lodě na pronájem tam nejsou. Takhle, jsou tam lodě na pronájem, které si můžeš pronajmout, ale to jsou ty velký superjachty a to se pohybuje jako v úplně jiných relacích, než o kterých my se tady bavíme. Viděl jsi nějakou jachtu Billa Gatese, jo, nebo nějakých jiných jako hodně jo, to tam bohatých jsou, lidí? Tam jsou všichni, to je jako gron, jako všech, když budeš na Martinu celou zimu, tak prakticky uvidíš všechny lodě, které za to stojí, protože se tam všechny ukážou. V té době, co jsme tam byli, tak vlastně největší soukromá jachta na světě byla Eclipse Romana Abramoviče, 160 metrů dlouhá. Ta loď má 70 členů posádky a dokáže pojmout až 12 pasažérů. Ta tam byla, viděli jsme výnos vlastně Steve'a Jobse, kterou on si sám navrhnul, ale už se nedožil jejího spuštění na vodu. A jako těch lodí opravdu je tam jako mraky a výhoda je, že můžeš pozorovat opravdu zblízka. Až na ty úplně největší, který se nevejdou do mariny, tak všechny proplouvají do mariny s vedacím mostem. Ty jsi nedávno měl na rozhovoru Dana Hagena, který mluvil o Holandsku, Nizozemí a tam vlastně ty zvedací mosty jsou úplně běžný, protože Nizozemí je protkaný kanálama a aby mohli projíždět lodě, tak se prostě zvedá silnice. A tady je to úplně stejně, tady jsou dva zvedací mosty, ten na té holandské straně je velký a tam právě projíždějí tyhle ty lodě, který ten průjezd mají třeba až jako na několik desítek centimetrů na každé straně a je to obrovská podívaná. Hned u toho mostu je bar, kde je terasa, kde to můžeš pozorovat. A samozřejmě hezký, když se to povede, ale lidi jsou trošku škodolibí a když se občas stane nějaká malá nehodička, tak je to vždycky pozdvižení. Já jsem rád, že si připomenul Dana Hagena, vážení diváci, pokud byste si chtěli pustit rozhovor o holodích a Holandsku, tak rozhodně ten s Danem také doporučuji. A kolikrát si hrál na nějaký jachtě jako soukromý DJ? Dostal ses? Na jachtě jsem nehrál, hrál jsem na jacht klubu vlastně, kde byly ne ty majitele, ale ty posádky a asi to jakoby nejzajímavější soukromí hraní bylo, hrál jsem na polský svatbě. Když jsem právě na té pláži, tak přišel takový bar a měli, že jsou jako z Polska a že se budou příští týden brát na ostrově a že mají zbory na tu soukromou vilu a že by mě chtěli jako DJ. Tak to bylo zajímavé, protože to bylo samozřejmě hrozně fajn. A nejzajímavější na tom bylo, že oni si pronajali soukromou vilu za spoustu peněz, měli svatbu a v 10 hodin na 5 minut přijeli policajti, že rušíme noční klid, že se to musí vypnout. Oh, a poslechli jste? A když přijeli po třetí, tak už jo, no. Bohužel to bylo to prostě na francouzské straně, kde i ty zákony a všechno platí trošku víc. Kdyby ta vila byla na holandské straně, tak si myslím, že by to jako nikdo neřešil, nebo by se to vyřešilo nějakým způsobem. Ale na té francouzské straně, tam se to moc jako nedá, no, vycelt, nebo tak. Jak je to s tím přejížděním Francie, Holandsko? Je to vlastně jako Schengen, ne? Jo, není to Schengen, protože... No, Schengen, pardon, teď jsem za hlubce, že jo? Ale ne, víš, ne, co jsem myslel? Bylo to, nevím, ne, bylo to svádí, ale... Protože to je strašně zajímavá situace, že ta francouzská část je Francie. Když jsi na francouzské části, tak jsi ve Francii, jsi v Evropské unii, voláš domů zadarmo. Když to ta holandská část nebo nizozemská, jak si jako spadá pod Nizozemí, ale není to součástí Holandska, není to součástí Nizozemí, takže nejsi v Evropské unii a voláš domů za 100 korun za minutu. Jo, takže ono, ta otázka je dobrá, protože to vlastně odpovídá to, proč my můžeme jako Češi na francouzské straně pracovat legálně a na té holandské nemůžeme. Protože to existovalo něco dřív, co se jmenovalo Nizozemské Antily, to už dneska neexistuje,
On se jako rozpadlo a ty pozůstalé státy, jako je právě holandská část svatého Martina, uvízly v takovém zvláštním jako systému, kdy jako spadají pod to Nizozemí, ale nejsou jeho součást. Takže je to opravdu jako zajímavé. Nicméně na Martinu ta hranice je jenom čára na mapě. Nikdo tam nikoho nekontroluje. Jediný, kdy se to kontrolovalo a kdy byly vlastně hranice zavřeny, tak bylo v covidu. Během covidu se nedalo, nebo jen velice omezeně dalo přejíždět mezi těma částma, protože se to prostě hlídali, každá ta půlka měla jiný nějaký, jak se tomu říká, pravidla. No, pravidla a omezení. A v tu dobu fungovaly hranice, ale jinak je to normálně jeden ostrov. Všechno se vlastně řeší při příletu, nebo když připluješ na lodi, tak si všechno jako vyřeší pro celý ostrov. Tvoje manželka, jak hledala práci? Ty jsi měl jako DJ poměrně jasno, ale co hledala ona? Ale to takhle jednoduché nebylo. My jsme narazili na to, že tě nevezmou bez zkušeností a ty jsme neměli ani potřebný certifikáty. Nachodili jsme několik kilometrů a obešli jsme všechny možné místa, kde jsme si mysleli, že by se mohli dostat práci. Na konci toho pobytu jsme na nule. Má to důvod, že jsme se vrátili zpátky do Čech, že jo? Tam je jako obrovský rasismus, jo? Směrem k nám, k bílým, jo? Některý lidi se prostě víc bojí. Kamaráda, co je do břicha, když jim nechtěl dát peníze. Je to součást toho života. Musíš si dávat pozor, jo. Jsou tam místa, kam jako bílej prostě nemáš chodit.